v online podobě. Online inspirační fórum streamujeme v prodlouženém termínu od 27. října do 6. listopadu. Každý den proběhnou dvě debaty od 18.30 a od 20.30 hodin. Já se jmenuji Tereza Svadošová a společně s mými kolegy se s vámi budeme průběžně spojovat z našeho jihlavského studia tady v Horáckém divadle a propojovat vás s hosty a moderátory inspiračního fóra. Přenos v češtině můžete sledovat na facebookových kanálech festivalu a inspiračního fóra. Přenos v angličtině potom na YouTube kanále inspiračního fóra. Otázky do debaty můžete klást v komentářích na Facebooku nebo na YouTube. A naším prvním letošním rozhovorem inspiračního fóra a zároveň prvním historickým online programem nás provede dokumentaristka, slamerka, básnířka, autorka feministického zinu Drzost a ještě bych dodala feministka Martina Malinová, které já bych teď už chtěla předat slovo. Ahoj Martino, zdravím tě, asi do Prahy. Ahoj Terezo, asi do Prahy. Tak jo, tak já jsem moc ráda, že můžu být tohohle historického okamžiku a jsem moc ráda, že to může být zrovna v rozhovoru s Solas Thesis. V příští hodině se tady potkáme se čtyřma členkama tohoto kolektivu, který vlastně před rokem spustil takovou velkou vlnu protestů proti násilí na ženách. Celé to začalo videem, performancí, songem, který se potom stal virálním. Oni ho performovali vlastně v Chile, později se dostal do Ameriky, kde se například stal také součástí protestů během soudního procesu s Harvey Weinsteinem. Jinak Las Thesis jsou teda feministický kolektiv z Chile, který vznikl v roce 2019 a tvoří ho čtyři umělkyně, a to Daphne Valdez, Sibylla Sotomayor, Paula Cometa, Alea Cáceres a já tady Las Thesis vítám. A abyste si udělali představu o tom videu, který se vlastně potom stalo tak virálním, že bylo performovaný v 50 zemích světa, tak si ho teď můžeme pustit. Performance kolektivu Las Thesis v Santiago de Chile podzim 2019. Patriarchát je soudce. Soudí nás za to, že jsme se narodili. A naším trestem je násilí, co vidíš. Patriarchát je soudce. Soudí nás za to, že jsme se narodili. A naším trestem je násilí, co vidíš. Je to vraždění žen. Beztrestnost pro jejich vrahy. Je to mizení žen, jejich znásilňování. Přitom to nebyla moje vina, ani to, kde jsem byla, ani to, co jsem měla na sobě. Přitom to nebyla moje vina, ani to, co jsem měla na sobě a kde jsem byla. Nebyla to moje vina, ani to, kde jsem byla, co jsem měla na sobě. To ty jsi byl násilník. To ty jsi ten násilník. Jsou to Poldové. Soudci. Stát. Prezident. Opresivní stát je násilnický mačo. Opresivní stát je násilnický mačo. To ty jsi byl násilník. To ty jsi ten násilník.
Spí klidně, nevinná holčičko. Neměj strach ze zločince. Vždyť tvé sny střeží tvůj milý karabiník, sladký a usměvavý. To ty jsi ten násilník. To ty jsi ten násilník. To ty jsi násilník. To ty jsi násilník. Ahoj, tak já vás tady ještě jednou vítám takhle na dálku. A moje první otázka je, co jsme vlastně viděli. Protože já sama jsem vlastně hledala pojmenování, jestli je to virální video, jestli je to performance, jestli je to song s choreografií. Co jsme viděli a proč? Unmute. Hola a todas, lo que acaban de ver es un registro de la... Dobrý den vám všem. To, co jste viděli, byl záznam vlastně druhé naší performance. Poprvé ta performance se odehrála ve Valparaisu, to město, kde se nacházíme i my čtyři dnes. A po druhé to bylo vlastně 25.11. v hlavním městě v Santiago de Chile. Takže tady toto, co jste viděli, byl ten záznam té druhé performance, který skončil bohužel tak, jak jste viděli, zásahem policie. Proč jste zvolili takovouhle formu protestu? Pokud to je protest. My si myslíme, že umění je formou, způsobem, který je platný i pro protest. A ve chvíli, kdy vy chcete něco odsoudit, ve chvíli, kdy chcete bojovat proti něčemu, odsuzovat vlastně i historické nespravedlnosti, tak tady hovoříme vlastně o obžalobě historického násilí vůči ženám, které bylo pácháno i policisty samotnými, které napadaly ženy. Tudíž vlastně ta myšlenka byla taková vlastně udělat nebo ukázat v podstatě, jak to tělo ženy mimo jiné bylo předmětem tohoto zločinu a přetvořit ho v něco, co je vlastně veřejné, ale zároveň tvoří velký, mocný celek. Proto, abychom vlastně obžalovali, abychom odsoudili to, co se stalo, to násilí na ženách. V takovéhle kritice vycházíte z nějaké konkrétní zkušenosti? Navazujete třeba na nějaký konkrétní akt, konkrétní zákon, konkrétní situaci? Nebo vycházíte z nějaké dlouhodobé zkušenosti? O
My vlastně tímto chceme vlastně odsoudit a obžalovat vlastně to násilí, které vlastně začalo od vlastně těch pouličních protestů, které začaly v naší zemi. Ale jde v podstatě také o historickou záležitost, vlastně o násilí, které je páchané na ženách už po dlouhá desetiletí a staletí. Takže to je vlastně to, co my chceme, odsoudit toto historické násilí. A také bohužel musíme říci, že existuje opravdu velmi špatná tradice v naší zemi, spojená vlastně i s tím politickým vedením, které tolerovalo násilí na ženách, a viníci tohoto násilí jsou stále nepotrestáni. A to se vlastně i stupňuje od toho minulého roku, kdy začaly ty pouliční potyčky. Můžete nám přiblížit, jaká je vlastně situace žen v Chile dneska a na jaký největší problémy ženy ve své každodennosti naráží? Musíme v každém případě říci, že v naší zemi existuje velká chudoba. Velmi rozšířená chudoba, nepouze ve městech, ale všude v zemi. A z toho vyplývá opravdu velmi velká nerovnost. Nerovnost mezi vším, mezi tím, co je soukromé, není soukromé. Dále v naší zemi je obrovská spotřeba alkoholu například. Kromě toho tady platí vlastně taková obecná beztrestnost. Například v průběhu pandemie jedna žena šla udat člověka, který na ní vlastně útočil. A ona vlastně vyšla ve chvíli, kdy platil zákaz vycházení a byla potrestána ona. A dochází k tomu, že prostě i když ti lidé jsou v podstatě obžalováni nebo někdo si na ně stěžuje, víme, že jsou agresory, tak prostě zůstávají dál ve svých pozicích. To znamená, že to nejsou pouze ženy, ale i transženy. Trans lidé jsou obětmi útoků. A existuje tady zcela jasná tendence zavírat oči před těmito zločiny. Úřady a vláda neustále ignorují, co se děje. Popírají to. V podstatě člověk, žena v dnešní době nechce vyjít na ulici sama, protože není v bezpečí. Ona to ví, že není v bezpečí. Nemá ani právo vyjádřit se tím způsobem, jakým bychom se chtěli vyjádřit. A to z toho důvodu, že neustále existuje v podstatě to nebezpečí, že na vás někdo zaútočí, že na vás někdo spáchá násilí, dotkne se vašeho těla. To je prostě něco, co je každodenní realitou v mnoha nebo ve většině jeho amerických zemí. Jak silný je feministický hnutí v Chile a jaká témata vlastně nejvíc akcentuje? Je to, jako je to sexuální násilí, anebo jsou tam ještě nějaké jiné věci, které jsou pro vás třeba stejně důležité, ať už jako osobně nebo na nějaký systémový úrovni? Protože v tom videu vlastně vidíme jako velkou spoustu lidí v té performance, tak to mě vede k té otázce, jak silný je feministický hnutí. Feministické hnutí v Chile a také v Latinské Americe dokáže svolat mnoho osob, mnoho žen, existuje mnoho organizací, které mají svou vlastní správu. A ty se snaží čelit vůči veřejným politikám a vůbec i vládám.
A je to dáno tím, že není vždy respektován život lidí, často hlavně žen, protože priorita je dávána například trhu, ekonomickým vztahům a konkrétně například v naší zemi zákon týkající se potratu představuje už takový věčný boj. Ženy se tomu věnují velmi dlouho. Nedávno se nám ho podařilo prosadit, ale opravdu to bylo spíš náhodou. Podařilo se nám toho prosadit pouze ve třech případech, a sice když je ohroženo zdraví ženy, v případě znásilnění, a jak je ta další ta příčina? A nebo v případě, že ten plod by dále nepřežil. Jinak podobná kampaň probíhá dlouhé roky také v Angre a v Argentině, co se týče tady potratu, tedy legalizace potratu. A zkrátka, všechny ty kroky, ty malé krůčky, které se nám podařilo, ty se vlastně rodí na té základně, na základně feministického hnutí. A přestože se tedy ženy rozhodnou potratit, ale zákon jim to neumožňuje, tak ale tu podporu získávají pouze díky podpoře těchto hnutí, protože dochází k násilím páchaným v rodinách, násilím na ženách a ta podpora je pouze ze strany těchto feministických hnutí, rozhodně tedy nezískávají podporu třeba ze strany státu, ale jsou to samy ženy, které cítí empatii vůči ostatním ženám. Takže feminismus je místo, kde se můžeme setkávat, kde můžeme bojovat, ať už tedy na té politické úrovni. V posledních letech tato hnutí nabylo na síle. Velmi často se to původně týkalo univerzit, ale teď se to hnutí přelilo i do ulic, existují různé takové malé sousedské komunity. A v současné době během pandemie hodně lidí přišlo o práci, nemají příjmy. Takže existují takové organizace, organizované ženami, feministkami, které se přímo snaží čelit problému, který je všeobecně rozšířený. Takže je to velice důležité v rámci naší reality a usilujeme o konkrétní změny, ať už na společenské úrovni, nebo usilujeme o to, aby došlo ke změnám na institucionální úrovni. A proto tedy to feministické hnutí v Latinské Americe a v Chile je velice důležité. Chci se ještě zeptat. V České republice je feminismus v podstatě stále okrajovým tématem, i když máme tu pár političek a politiků, kteří se třeba vyjadřují k rovnosti žen a mužů. Jak vlastně vypadá snaha o rovnost v Chile jako na úrovni toho systému? Jako je prostě boj za práva žen nebo práva menšin spíš jako zůstává to na úrovni toho aktivismu, anebo se to dostává i do vyšších do médií, do politiky, do nějakého fakt velkého veřejného povědomí? No, souvisí to s tím, co právě Dafne řekla, a sice, jak se aktivujeme od těch základních organizací. To jsou organizace, které netvoří součást institucionální politiky. To znamená, že jsou právě na okraji celé té státní instituce, aktivují se na různých územích, jak tady vysvětlila Dafne, a snaží se získávat svůj prostor, protože historicky ten prostor patřil hlavně té mužské sféře. Na veřejnosti je to mnohem složitější, protože obecně ti lidé, kteří představují politiku, odpovídají určitým politickým zájmům, hájí zájmy určité strany třeba. A když se objeví někdo, kdo hájí určitou politiku a prohlašují se za feministy, rozhodně ale na nějaké institucionální úrovni nezastupují ty základní organizace nebo nějaký všeobecný dialog, ale spíš se nachází v určitém disidentu a na okraji těchto institucí. Takže z tohoto hlediska
Musím říci, že lidé, kteří vydávají určité normy v naší, na té institucionální úrovni, například když se vede parlamentní debata, tak tyto lidé rozhodně nevychází z toho, co se děje na, na té základní úrovni. Rozhodně to není do takové míry, jak bychom si přáli. A vlastně to ani neočekáváme od těch lidí, kteří nás zastupují politicky na té oficiální úrovni. Takže spíš je to tedy někdo, kdo vystupuje z tohoto hlediska určitém disidentu a je to z hlediska těch základních organizací. A je třeba se také uvědomit, že myšlenka rovnosti musí být neustále aktualizována, protože v žádném případě neusilujeme o genderovou rovnost, kdy je nějakým způsobem zdůrazňováno násilí, kdy je hájen násilník. Protože v této oblasti se kříží mnoho os, mnoho rovin, a feministky mohou mít mnoho různých požadavků. Když mluvíme o rovnosti, tak se vás zeptám na takovou hodně základní otázku. K čemu je rovnost žen a mužů a proč je důležitá nebo dobrá? Já si myslím, že rovnost vlastně přesahuje všechny, nás všechny, co se týče toho výrazu nebo pojmu toho, té rovnosti, co to vlastně znamená, protože samozřejmě vy možná vycházíte z perspektivy prvního světa, ale poté v těch dalších zemích už je to možná vnímáno trošičku jinak. Ale co by to mělo znamenat? Rozšířit svou mysl tak, aby se to také odráželo ve společnosti. Ve chvíli, kdy vy hledáte rovnost, tak ji můžete hledat pouze ve spojení s tím vším, co je součástí tohoto světa, protože my nejsme pouze muž a žena. Je tady daleko více stvoření, které jsou součástí této planety a různá zvířata, zvířátka, rostliny, všechno. Všechno je součástí jedné planety. Ale já si myslím, že minimálně, co se týče naší společnosti a našeho území, tak je tady opravdu velká propast, taková opravdu velká propast ve společnosti a je tady velmi důležité téma. Jak já jako jednotlivec jsem schopný kritického myšlení a sebereflexe, protože my musíme neustále se vlastně ptát na to, jak my vnímáme svět, v čem spatřujeme vlastně to hlavní. Takže kritické myšlení, sebereflexe, ne jako něco negativního, ale něco, co nás prostě povede k vyrovnanosti. Já si myslím, že tady potřebujeme opravdu spojení všech bytostí, všech stvoření na celé planetě, protože jinak to prostě nebude fungovat. A další věc, kterou považujeme za velmi důležitou v souvislosti s rovností, je také koncepce vlastně rovných příležitostí nebo rovného myšlení napříč pohlavími, napříč druhy. Proto hovoříme vlastně o průřezovém feminismu, celoplošném feminismu pro všechny, protože to je přesně to, co je důležité pro to, aby mohlo docházet k politickým, společenským a dalším reformám. To je to, co hledáme. Zkrát díky. Na otázku, k čemu je dobrá rovnost mužů a žen, bych se ráda zeptala taky Jihlavy. Co si o tom myslí naši jihlavští diváci a divačky? My jsme se už před pár dny na otázku rovnosti a žen, rovnosti žen a mužů zeptali i našich jihlavských diváků Inspiračního fóra. A máme z toho, vytvořili jsme z toho takovou anketu, kterou si teď můžeme pustit a podívat se na to. Rovnost mužů a žen je dobrá k tomu, že můžu doma klidně dávat pračku, chovat se malý mimina a moje žena může pracovat a vydělávat víc peněz než já.
to má být úplná samozřejmost. To není, jestli je to dobré nebo špatné. To tak prostě má být. To je jako, kdyby jsme se ptali, k čemu je dobré, že má někdo blonděté vlasy a někdo tmavé. Prostě jsme různí a všichni stejní. Není dobrá nerovnost, když to řeknu opačně, protože pak se uplatňují nějaký mocenský prostě vztahy, že někdo má něco navíc. Takže i kdyby byla nerovnost mezi ženama nebo dospělé dítě, tak si myslím, že tam pak dochází k nějakému uplatňování moci. Aby to bylo fér, aby ani muži, ani ženy necítili ukřivdění. Hlavně to prospěje společnosti, když k tomu jednou dojdeme. Proč tam dělat rozdíly zase? Jako proč by neměly být rovný? Mně tak napadne. Vždyť jsou to prostě rovnocenné bytosti. Mně to bylo přijde úplně přirozený. No příležitost si zaslouží všichni, tak proč ne ženský? Jak jsme slyšeli názory i hlaváků a i hlavaček na rovnost mužů a žen. Vy jste zmínili, že my se vlastně díváme na tenhle ten problém optikou prvního světa. Ale zároveň vlastně vám se povedlo něco neuvěřitelného, že video, který vzniklo v Chile, se stalo virálním a vlastně celý ten svět obejmulo. Mě zajímá, proč si myslíte, že se to stalo? Proč vlastně i ten, nebo že i ten první svět vlastně chápal tu zprávu? No, v konečném důsledku jde o to, že umění vás nutí k reflexi. Vy, když se díváte na umění, tak se musíte zamýšlet nad vlastní existencí a ne pouze na vašem území, u vás doma. A kromě toho umění překračuje hranice, protože hranice jsou kapitalistické. A toto umění konkrétně, to znamená náš způsob vlastně té performance, to znamená toho vyjádření té myšlenky na tom území, na kterém žijeme a tímto způsobem prostě vede ke reflexi. A i to přesvědčení, že vlastně, když se nám to nepodaří tímto způsobem, tak jak jinak. A kromě toho ta sama samospráva, nebo v podstatě to nezávislé samostatné jednání, protože podívejte se, když my nedostaneme podporu od našeho státu, tak proč si ji nezískat sami? Protože také existuje velký rozdíl mezi prvním a třetím světem, protože my tady vycházíme z odporu vlastně, jehož jsme součástí a také z té chudoby, protože my nemáme ty zdroje, abychom vlastně mohli aktivovat všechny zdroje, které možná existují někde jinde. To znamená, to, co máme, se snažíme maximalizovat tak, aby vlastně ta zpráva, kterou chceme vyslat do světa, byla pochopena. Prostě chtěli jsme to udělat tak, aby vlastně to pochopili lidi, pokud možno všude. A my čtyři vlastně vycházíme z toho odboje, z toho odporu, za kterým si stojíme a myslíme si, že prostě umění je opravdu základem. A kromě toho je tady ještě jedna taková průřezová červená linka a to je to násilí. A potom patriarchát, který vlastně vládne ve všech státech a ve všech kulturách. To znamená, že vy, když se obracíte na ženy v Indii nebo na ženy v Turecku nebo na ženy třeba v Argentíně nebo v Africe a vlastně jim ukážete tu performance, no tak prostě v konečném důsledku dojdete k tomu závěru, že všechny čelíme stejnému násilí a to nezávisle na tom, kde žijete, v jakém státě a podívejte se i církev. Církev v mnoha státech je opresivní instancí a to je to vlastně, co nás dostává do té stejné pozice. To znamená, že ta rovnost je tady i na úrovni té společné zkušenosti a to je ta společná zkušenost, která nám je vlastně všem podobná a všechno to ostatní je prostě někde na okraji. Když jste vytvářeli performance, kterou jsme viděli, napadlo vás, co to spustí? Napadlo vás, jak virálním se to video stane?
No, Hamas. Ne, ne, nikdy by nás to nebylo bývalo napadlo. Nikdy. Chci se zeptat, vy jste vlastně, jsme to viděli i částečně v tom videu, měli problémy s policií. A dokonce policii vlastně zmiňujete v tom videu, taky obžalováváte, protože je součástí toho problému. V čem bylo to, co jste dělali, nelegální nebo problematické? No, to je samozřejmě velká otázka, kterou my si vlastně dáváme také. Protože jak si v zákoně není nic, co by z té naší performance udělalo něco nelegální. V podstatě je to píseň, kterou zpívá skupina žen před úředními budovami. To znamená, my si klademe tu stejnou otázku. Jak vlastně taková skupina žen může vlastně mít takovou sílu. Já nevím, jestli ta síla je hlavně v té skupině, nebo v textu, v těch slovech, nebo v té hudbě, anebo je to vlastně kombinace těch tří věcí. V tom našem kontextu to bylo velmi jaksi složité, protože samozřejmě tady těch aspektů té tradice represe, to bylo samozřejmě komplikované, protože my vlastně víme, že v rámci tohoto násilí prostě lidé umírali nebo přicházeli o oči, nebo v podstatě tady v tuto chvíli už můžeme hovořit také o zákazu vycházení, který trvá měsíce a měsíce, útoky policie a samozřejmě máme také spoustu případů prostě násilí, které je páchané, násilí páchaného na různých společenských skupinách, starší lidé, děti. A na druhé straně máte v podstatě skupinu žen, prostě jenom jejich těla, jejich píseň a jejich hudba. Ale všechny členy té společnosti spojuje s těmi ženami to násilí, kterému čelí. Takže my vlastně si také samozřejmě klademe tu otázku, proč ta reakce byla taková, protože my víme, že prostě jsme nečelili jenom vlastně tomu jaksi primárnímu útoku policie, ale byli jsme také vlastně obžalováni z toho, že podněcujeme k násilí a že se prostě nechováme odpovídajícím způsobem. Ale to je samozřejmě prostě reakce. Reakce a je to umění a síla umění, která dokáže vlastně rozbíjet hranice a může se postavit i vlastně těm úřadům a politice, vládě, která všechno manipuluje, která prostě všechno zase převrátí naopak. Ale jako odpovědět na vám, na vaši otázku, nejsme schopni. Děkuju. Máme tady nějakou reakci světa nebo nějakou jako širší podporu prostě feministických kolektivů v různých zemích. Máme tady policii, která proti vám vystoupila. Jaká byla reakce v Chile jako v nějaký, řekněme, jako širší společnosti? Jaký byl dopad toho videa a jak se tamnější společnost staví k tématům, který otvíráte? S nějakou jste dostali zpětnou vazbu? La verdad es que como comentábamos hace un momento, nosotras no nos esperábamos. No, popravdě musím říct, už jsme to před chvilinkou řekli, že jsme nečekali, že to bude mít takový dopad. Nečekali jsme dopad našich činů na tak rozsáhlé úrovni. Pro nás se jednalo o kroky omezené pouze na místo, kde žijeme, na Valparaíso, na to se zaměřujeme. Zaměřujeme se na ty instituce, které se nachází v našem okolí. Takže od počátku to pro nás bylo velké překvapení a nikdy jsme se
nedokázali vůbec představit, jakou sílu by mohlo získat to, čemu se věnujeme. Přitom to bylo vlastně kratičké vystoupení ve veřejném prostoru v rámci určitého oblíbeného místa, kde se odehrává spousta různých manifestací i na té kulturní úrovni. Ale bohužel to vypadá tak, že když se dostane nějakého uznání, tak to vždycky jde v ruku v ruce s násilím. A tak od prvního momentu, kdy se tedy skrze třeba sociální sítě, když si šíříte svoji práci a podobně, tak ale zároveň a přidávalo se nám k nám spousta lidí, lidé to sdíleli, souhlasili s námi, připadalo jim to důležité, potřebné, vyzvihovali, ale zároveň bylo mnoho lidí, kteří to odsuzovali a od počátku, od prvního dne nám přeli ty nejhorší věci, které se jim umíte představit, ať už znásilnění, smrt, minimálně tedy. Takže opravdu bylo neuvěřitelné, když jsme viděli na jedné straně ty pozitivní reakce vůči naší, na naši práci, takže svým způsobem se jednalo takové ozdravení vůči reakcím obtěžováním. Třeba cítili jsme se, že na tom nejsme, že v tom nejsme sami, protože zažíváme určitý historický patriarchát. A samozřejmě společnost je rozdělena už etnicky, rasově, ekonomicky. A musíme říci, že tady ta oprese probíhá na skrze generace a potom vidíme, že to má přesah přes hranice na další území. A přitom ale ta represivní odpověď byla také velice silná. Mnoho lidé až do dnešního dne nás pronásledují. A nejenom tady nás, ale i další lidi, kteří se rozhodli se vyjádřit, ať už cestou umění, nebo se jedná třeba o skupiny žen, feministek, různých disidentů. A chtějí nás trestat za to, že jsme tady pozvedli svůj hlas proti tomuto historickému násilí. A konkrétně v rámci tohoto politického sexuálního násilí. A stává se tedy, že člověk, který sedí za počítačem, na nás neustále útočí. A tyto útoky, tato agrese pochází z různých oblastí, ať už se to týká extrémní pravice, ale extrémní levice. Zkrátka je to naskrze společností, protože vypadá to, že feministické požadavky vždycky všechny obtěžují. Ale vidíme, kam až se to vlastně dostává, čím to kulminuje, když tedy nás udali na policii. A pak vidíme, jak se zachoval tehdejší ministr vnitra a potom hájí oficiálně policii. No, to znamená potom také, že vlastně vláda souhlasí s tou cenzurou, schvaluje obtěžování a útočí na nás a útočí tímto způsobem na všechny osoby, které se takto chtějí vyjádřit, tedy jako my. Takže ta odpověď byla často také takto násilnická. Nejenom tedy vůči nám, vůči našemu kolektivu, ale celkově vůči všem, kteří s námi souhlasili. A to je ukázka toho, že patriarchát je zkrátka všude, aktivuje se, je aktivní, hájí se proti tomu našemu útoku, proti té naší obžalově. A to platí globálně, na globální úrovni. Do konce našeho rozhovoru zbývá ještě asi 15 minut, takže jestli mají diváci a divačky nějaký dotazy, tak nám je můžete psát buď to na kanále na Facebooku pod stream, anebo na YouTube pod stream. A já ještě mám jednu otázku, která souvisí s tím, co jste teď říkali, a to je, já si myslím, že to je taky něco, co je společné, že ženy, feministky, které se perou o svý práva, často naráží na jako velký odpor patriarchátu. Jak s tím pracujete? Jak se vlastně staráte o sebe, nebo co vám pomáhá v tom nenechat se zastrašit, nebo kde berete vlastně sílu k tomu dalšímu boji? Igual. Jenom krátce. My jsme to vždycky vnímali pozitivně, a sice tedy to, že jsme skupina, že jsme kolektiv, nejsme na to sami,
sami tomu nečelíme, ale zaprvé jsme my čtyři a všichni ti, kteří nás podporují. Takže určitým způsobem se podporujeme, důvěřujeme sami v sebe a v rámci této sítě, této podpory, a tomu věříme, navzájem se neustále podporujeme. Nepochybně je to ale velice složité, protože nikdo není připraven na to, aby na vás někdo neustále útočil, aby na vás ukazovali prstem, a hlavně tedy také na místě, kde je spoustu vojáků, policistů. V současné době kvůli zdravotní krize, které čelíme, ale také kvůli protestům, které v naší zemi byly už od loňského roku, tak máme na ulicích spoustu vojáků a policistů. Souvisí to také vůbec historii naší země, protože v minulosti bylo třeba čelit útokům indiánských kmenů, například útokům kmenů Mapuču a tak dále. Takže v Chile jsme zvyklí neustále žít s něčím podobným, neustále docházelo na našem území k násilí, k vraždám. Takže v tomto smyslu se jedná o neustálý boj nás feministek, ale zároveň vedeme určitý dialog s těmi ranami, které má naše země a s dějinami naší země v rámci tohoto občansko-vojenského prostředí, které naše země zažívala ještě v nedávné době. Ještě se tedy chci vrátit k té otázce, kde tedy bereme tu sílu stále bojovat. Můžeme říci, že naše společnost je už jiná oproti té době, kdy jsme třeba chodili do školy. A dívky, které nyní studují, už mají jiné nástroje, jiné informace a to jim umožňuje čelit té situaci jiným způsobem. My bychom byli rádi, měli podobné informace, podobné sítě, které jsou nyní k dispozici v tehdejší době. Takže dnešní škola, dnešní univerzita, které čelí patriarchátu, nebo i třeba v rodinách, partnerské vztahy, nebo vůbec sexuální násilí, s kterým se setkávají, tak ty dnešní dívky jsou už schopny pozvednout svůj hlas. Je to jiné, než to bylo v našich dobách. No a my můžeme říci, že vidíme určité světlo na konci tunelu z tohoto hlediska. Ano, cestou se setkáváte s tím, že musíte čelit mnohému násilí ze strany patriarchátu, protože samozřejmě to těm lidem, kteří to hájí, nabízí určitá privilegie a nechtějí se toho vzdát. A dobře, respektujeme, víme, že to tak je, ale víme, že otevíráme cestu, svým způsobem vymetáme cestu těm, které nás budou následovat, a kež by tomu také tak bylo a otevřeli jsme jim tu cestu. Děkuju. Mám tady otázku z publika a to je, jak se chovat k dětem, jak s nimi žít v rámci budoucí rovnosti, jako k malým dětem třeba ještě než nastoupí do školy, prostě jak... Bueno, son hartas cosas. No, je toho hodně. Souvisí to samozřejmě s výchovou, ústí to do obecné výchovy. Samozřejmě existuje řada stereotypů, jako v tom, kdo třeba je ve vzdí do školy, kdo vůbec s těmi dětmi je. Můžou se třeba přehodit ty role, genderové role, nebo je možné s dětmi hovořit o velice důležitých věcech, jako je sexuální identita, sexualita jako taková, nebo vůbec sexuální zneužívání, naše vlastní tělo, nebo tělo ostatních lidí. To jsou takové ty základní maličkosti, které ale během lidského života můžou tedy odlišit to, jak to budeme pocitovat celkově. No a potom na té institucionální úrovni, nevím, jak je to u vás, ale v našem případě neexistuje sexuální výchova, kvalitní sexuální výchova, kde by se projednávala tato témata, kde by se o nich učilo.
v rámci tedy instituce, tedy školy, například od dětství. Tady existoval určitý návrh zákona o integrované sexuální výchově, kde se mělo jednat o této tematice, kterou jsem zmínila, včetně tedy sexuálního zneužívání a také respektování jak našeho těla, tak těla ostatních, ale tento návrh byl v poslanecké sněmovně zamítnut, protože samozřejmě církev tady má ještě stále velkou moc, co se týče tady právě vzdělávání, a není něco takového umožněno, protože se domnívají, že podobný zákon by třeba vedl podle církve k tomu, že by všechny děti byly gejové a podobně, takže u toho to skončilo. A je to samozřejmě složité z tohoto institucionálního hlediska někam pokročit. Když totiž vychováváme děti, které nevědí, že když máme sex s partnerkou, která spí, která s tím nesouhlasí, takže to může být vnímáno jako sexuální násilí, tak samozřejmě je to problém. Ale když doprovázíme děti v této oblasti, vedeme je, učíme je, tak si myslím, že ty změny mohou nastat právě na tomto místě, z tohoto hlediska. Děkuju. Další otázka z publika je, vy jste zmínili, že považujete hranice za kapitalistické, ale u nás v Evropě, východní, střední Evropě, jsme měli hranice i před kapitalismem. A ta otázka zní, jestli můžete rozvést, čím jsou pro vás hranice jako symbol nebo téma, co pro vás znamenají a proč jsou vlastně pro vás kapitalistické. Já jsem to řekla, Já jsem to řekla, protože samozřejmě v podstatě ve chvíli, kdy vy rozdělujete nějaké území, tak rozdělujete také identitu lidí, proto se hovoří o rase, a která je lepší, horší, akceptovatelnější a tak dále. Poté samozřejmě se rozděluje na dobré občany, špatné občany a to vše vlastně vede k tomu, že prostě vznikají konflikty na hranicích. Samozřejmě víme, že před kapitalismem byl merkantilismus, vždycky to byl v podstatě zdroj oprese a utlačování, co se týče distribuce jaksi majetku, tak ta se vůbec nezměnila. To je ten základ všeho. A v podstatě přesně tak, jak je rozděleno území v Evropě a zde v Jižní Americe. Jeho Američané jezdí do Evropy, aby tam odváděli v podstatě otrockou práci, ale Evropané nejezdí sem, aby odváděli otrockou práci. To znamená, máte prostě jiné příležitosti, jiné možnosti oproti lidem žijícím v jiných částech světa, v Africe a jiné. Takže v podstatě, my si myslíme, že v podstatě ty hranice jdou ruku v ruce vlastně se snahou dominovat něco někomu a přitom vlastně jsme všichni lidé, takže proto jsem řekla, že považuji hranice za kapitalistické. A myslím si, že je také důležité, abych zmínila to, že my vlastně jsme představitelky kolonizovaného území. Území, které bylo kolonizováno dnes i samozřejmě neoliberalismem. A to jsou všechno vlastně ideologie propojené s patriarchátem. To se prostě nezměnilo, když Lea například zmiňuje to, jak vlastně pracovní síla migruje ze třetího světa do prvního světa. To znamená, že spousta lidí v podstatě odchází ze třetího světa do prvního světa dělat práci, kterou tam nikdo dělat nechce. A proto dochází k tomu neustálému, nekonečnému vykořisťování. A aniž bychom se dostali jaksi za hranice naší země, tak v Chile například se těží spousta nerostných zdrojů. Máme spoustu nerostných bohatství, které jsou ale v rukách společností, které nejsou chilské. A ty vlastně to všechno vede k tomu, že vlastně zažíváme tady další takovou vlnu kolonialismu. Je to v podstatě jaksi krádež. Je to prostě kolonialismus, který neskončil. Je to patriarchát, který neskončil. Je to neoliberalismus, který neskončil. Já se zeptám, co je vaším cílem? To je moje poslední otázka. Co,
o čem sníte vlastně, za jaký svět bojujete a co je konečným cílem vašeho feministického boje. Našeho feministického boje. V souvislosti s tím, co jsem říkala, není to nic subjektivního. Je to v podstatě něco, co je velmi úzce spojené s tou realitou v naší zemi, s těmi konkrétními podmínkami v naší zemi. Ale co se týče těch snů, no ano, sny, my sníme. Sníme o společnosti, která není utlačována, kde nedochází k utlačování lidí ani z důvodu jejich pohlaví, jejich vyjadřování, jejich smýšlení. Společnost, kde panuje rovnost, kde nedochází k vykořisťování lidí, ani přírody, ani zvířat. Nevím, co ještě. A veces cosas tan básicas como někdy jde o zcela základní věci, jako například moci být ve 3 hodiny ráno na ulici, aniž bych se bála, že mě znásilní nějaký muž. Opravdu od těch nejzákladnějších věcí, které se týkají zacházení s tebou jako s člověkem, až po věci týkající se strukturálních změn na úrovni státní a vládní. A samozřejmě vycházíme z toho úhlu pohledu našeho feministického hnutí, to znamená chránit samozřejmě osobitý charakter každého z nás. Prostě binární svět v dnešní době už není možný, už prostě neexistuje, už skolaboval prostě ten neoliberální systém, který neustále všechny vykořisťuje. Ne, prostě ten svět takový konzervativní, to, co představuje ještě Chile, no to už prostě není součástí dnešního světa. Ano, další základní myšlenkou je rozhodně prostě boj proti patriarchátu. Já vám moc krát děkuju za vaše sdílení a za věci, za které bojujete a doufám, že se to jednou společně podaří. A děkuju moc krát, že jste tady s náma mohli být a my s váma. Díky. A teď se přepneme do studia za Terezou. Díky moc, Martino. Děkujeme Las Tesis za to, že se s náma z Chile připojili. Loučíme se s váma. Doufám, že budeme mít další příležitost se spojit. Buď v rámci inspiračního fóra, nebo třeba v rámci nějakého protestu v České republice. Martino, tobě moc děkuju za vedení tady tohoto rozhovoru. A my se z inspiračního fóra s vámi neloučíme na dlouho. Připojíme se za velmi krátkou hodinu ve 20.30 s diskuzí, jak vyměnit jazyk krize za jazyk zodpovědnosti. Kde přivítáme panelisty, bude to panelová debata a přivítáme tam Karla Kováře alias Kovyho, českého youtubera a influencera, maďarskou politoložku a filozofku Ester Novou, polského environmentálního aktivistu a politika Marka Scholze a debatu bude moderovat sociolog Filip Vostal. Připojte se, uvidíme se za hodinku. Díky, nashledanou. Tak vám moc krát děkujeme. Byla to velmi předmětná.